se Markéta Reinišová a ve své talk show Markéta dráží celebrity vítám legendární herečku Ivu Jančurovou, kterou jsme přepadli v Hledišti divadla Kalich. Dobrý den, paní Ivo. Dobrý den, jak to máte Markéta dráží? Dráždí celebrity. Tak šup do toho. Šup do toho. Paní Ivo, vy kromě toho, že tady hrajete ve dvou hrách, vás teď čeká úplně premiérová role, a to divadelní režisérky. Ano. Je to tak? Je to tak. Ale hraju tady ve třech hrách. Ve třech? Tak ano, nám řekli dvě. Bohem zůstává, Mělčina a... A Sarach. Sarach, božská Sarach. A teďkon mě vznikla taková chvilka, kdy neskouším v Národním divadle, tak jsem šup toho využila. Vzala jsem si nádhernou hru Tennessee Williamse, kde si zahraju i malou roli. To... I vaše dcera? Moje dcera bude mít hodně velkou roli. A je to poprvé, co režírujete, nebo co budete režírovat? Je to poprvé. Poprvé. Ano. A vůbec, co jste divadelní režisérka? Ano, je to poprvé. Já jsem si to tam zkoušela tak režírovat svoji rodinu, když jsme dělali naše divadlo. Tak tam jsem vlastně tu zkušenost už měla. A co se toho týká, tak mě to vždycky bavilo a těšilo. Jenom jsem si nevyzkoušela tu samostatnost té režii jako stát jenom na té druhé straně. A tím, že vlastně do té komedie taky vstoupím jako herec, tak to zase nebude úplně čistý, budu to muset potom zkusit ještě jednou. Takže budete režírovat nejenom svoji rodinu nebo svou dceru, ale i sama sebe. I sama sebe. Pak to mám báječnou herečku Lucku Žáčkovou, kolegyni z Národního divadla, a Bára Munzarová je taková Sabinina spolužečka, hraje s náma v Mělčině, takže se známe dobře. Ale já, i když jsme se sešli na jevišti, tak jsem si nikdy nedovolila jim něco podstatného říkat. Když mě něco napadalo, ale vyučil mě můj muž v tom, že herec nemá druhýmu mluvit do rolí. A tak já jsem to respektovala celý. To se raději stala režisérkou, aby se... A teď jsem konečně si to můžu do toho kecat. Paní Jančurová, kolik představení máte, kolik představení odehrajete za měsíc? Jo, tak to jsem si chtěla zrovna dneska spočítat. My jsme soutěžili s Igorem Orozovičem, který má strašně moc představení. A protože já ho potřebuju do Sarach, tam sice alternuje s Krištofem Hátkem, ale aby to bylo tak vyvážené. A vy jste dost propojení s Igorem, je to tak? Ano, my jsme spolu hráli a hrajeme ve stavu. Jste si vzala takovou ochranou ruku nad ním? No, tak to nevím, já vyžaduji, aby on mě chránil. Například na operaci srdce, on mě vez do nemocnice, takže... Igor? Ano, plánovaně, ale... A bylo to proto, že jsme spolu ten večer hráli v Příbrami a jeli jsme rovnou na Homolku. Aha. Aniž bychom zajeli k nám domů, já už jsem si vezla všechno s sebou. Takže už jste byla připravená, byla to plánovaná operace, ano, plánovaný ano, zákrok. Ano, a do nemocnice jsem si vzala i líčidla. Takže jste přijela nalíčená a... Odtud mě odvezli do Poděbrad, hned do lázní, doma jsem se nestavila. A pak jsem tady se zastavením doma za 6 neděl jela rovnou do staváku hrát Alžbětu. Paní Jančurová, vy jste tady zmínila vaši operaci srdce, což byla plánovaný zákrok. A cítíte se skvěle nebo cítíte se dobře teď? Měla jsem... Lékaři vám asi řekli, že byste se měla trochu šetřit? Ne. Ne. Ne, ne, ne. Ne. Nic takového. Nic takového neřekli. To rozšiřujou novináři. Jo, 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 takže pravda. Ne. Ne. Oni naopak, Jana Pavlová mi vyprávěla o své sestře, která absolvovala tu operaci, a že právě po té operaci začala běhat 20-kilometrový tury. Ale to nemáte plán, no, i když vy na jevišti toho taky dost naběháte. Tak jsem si řekla, je to zřejmě něco, co mě naopak osvěží. Víte, co stojí dámy, různý lifty a operace obličejů a podobný. Co to stojí peněz. No tak mě donutili k operaci. A vlastně mě omladili, bych řekla. Paní Jančurová, já jsem nedávno četla váš rozhovor i s panem Lábusem, který byl, nevím, jestli jediný, ano, druhý, ale tam jste se zaobírali myšlenkou, jestli zda byste vy dva spolu dokázali žít. Já myslím, že on to plně vyčerpal, odpověď, že by nám nezbyl čas, aby jsme se doma potkali. Takže by to mělo velmi dlouhou perspektivu, to manželství. Jste si společně zahráli v legendární pohádce nebo pohádkovém seriálu Arabella. Ano. Bylo to ještě dál někde, nebo potkali jste se v dalších projektech? No, my jsme se potkali ve hře, kterou napsala moje dcera Sabinka.
Na psí knížku se jmenovala tak. To už byl takový předzvěst toho To už jsem byla na psí knížku dávno. A to jsme jako opravdu hráli jako milence, on byl jako mladší než já, ale byli jsme milenci, jenže on bydlel u své matky a ta matka byla velkou překážkou toho vztahu, takže ten náš intimní život se dost uskutečňoval velmi těsných situacích. Například. Takže někam mě vyvez do lesa. Takže to byl takový, zase to byl adrenalinový sex, nebo adrenalinové intimní chvilky. No, bylo to. Bylo to takový. Bylo to hezký a byl to vlastně příběh, který Sabinka si naposlouchala u jedné paní. Neuvěřitelný životní příběh a ona tomu samozřejmě pak dala jiný ještě proporce, ale nebylo to neskutečný. Vypadalo to neskutečně. Paní Jenčirová, za tu obrovskou řádku filmu, co vy jste natočila, je nějaká role, která je vaše opravdu srdcová, nebo která je vám hodně blízká? Víte, já si to... I kdybych to věděla, tak bych si to netroufla říct. Jako kdybyste měla 100 dětí, nebo... Vždycky je vaše nejoblíbenější. A někdo se vás zeptal, nemůžete to říct, protože by to bylo určitě těm druhým nespravedlivý. A byla některá taková, s kterou jste se hodně prala z rolí? Já se nespomínám. Hrajete raději komediální nebo naopak dramatické? Já myslím, že pro mě byla třeba krásná příležitost Pane, vy jste vdova. Protože odjakživa i v našich autorských věcech jsem se vždycky píděla po převlekových komediích a tady se převlíkaly mozky a to mělo něco úžasného do sebe. Pan Macourek s panem Vorlíčkem, to byla dvojka, Čtyři vraždy, Stačí Drahušku, nebo což takhle dáci špenát, tak tu roli toho miminka třeba, který kratší v restauraci po těch obrovských těch. Zatím, co její matka leží pod stole. Díváte se ještě, když takhle to opakují? Když to náhodou stihnu, tak se dívám docela ráda. Že někteří herci vůbec, že se na sebe nemohou dívat, nebo... No já jsem některé filmy taky neměla ráda, který jsem točila. Třeba Penzion pro svobodný pány, ale ten už jsem si oblíbila. Teď nedávno šel předevčírem nebo kdy, tak mi hlásili lidi, kteří to viděli, tak ten už jsem dodatečně ocenila. I vlastně mi se zdálo, že pan režisér Krejčík byl tak uzurpátorsky trval na té podobě té mé ženy. Ale pak jsem zjistila po pár letech, že to bylo velmi dobře a že bych sama, kdybych čerpala jenom ze sebe a kdybych ho utloukala svýma kreacema, že bych tuhle tu roli nevytvořila. Když vzpomeneme Světáky, kde jste hráli úplně legendární trio, vy, paní Bohdalová, paní Rásková, ke kolika vtipným situacím nebo nečekaným situacím došlo? Tam bylo přece i spousta věcí, kdy vy jste si sami tam dohrávali nebo přidávali. Záleží na režisérovi Puckalský, byl šťastný, když jsme přinášeli jakýkoliv nápady. Z toho taky vznikaly dobrý chvíle v tom filmu. Byli jste přítelkyně tehdy? Určitě. Nebo byli jste vůbec přítelkyně? No, já jsem byla velká kamarádka s Jiřinkou Jiráskou, protože jsme měli jednu šatnu, jezdila jsem k něm na Silvestri, na posvícení a takový s Podskalským jsme byli taková velmi družná parta. Já jsem vlastně na přátelství nikdy čas neměla. Tak jste hrozně vytížená. Nikdy. A můj partner celoživotní, ten žárlil, když jsem se zdržela v divadle s nějakou kolegy. Takže když jste byla v práci, v pořádku. Pořádku, ale... a když jsem přišla pozdě, tak říkala, ty jsi zase zamykala. On mě nepodezříval, že jsem s nějakýma mužskýma, že někde tak povídám s holkama. Ale to přátelství pro mě bylo vždycky jako strašně náročná věc. A já jsem toho měla doma opravdu hodně toho. Přátelství s mým mužem a rodiny a to. Tak i tak žijete v jednom domě stále. No.